Takže čau, je to konečně tady, 16. je za dveřma a já konečně můžu zase po dlouhý zimě vyrazit na slunce. Je přede mnou první výprava, mám před sebou vlastně 3 noci na řece. Cestou zpátky se ještě přesunu na 3 noci na jednu vodu, kterou mám po cestě. První 3 noci se mnou bude přítelkyně, ke který teďko jedu, vyspím se u ní a zítra spolu vyrazíme na řeku. Co se týče zahájení, tak to nebývá moc valný každý rok, takže uvidíme, co se tam bude dít. Chci se uklidit hlavně někam do klidu, aby mě nikdo neviděl. To je spoustu věcí, pěkný bordel. Já nevím, co s tím budu dělat, musím to nějak napráskat do auta a za 2 hodiny bych měl vyrazit, tak jsem zvědavý, jestli to stihnu. Jsme za sebou, nebylo to nic moc, slyšel jsem teda nějakou pěknou rybu, ale nebylo to úplně podle mých představ, měl jsem jeden záběr, někdy pozdě v noci, bohužel se mi ho nepodařilo proměnit, nevím, co se úplně stalo špatně, prostě se nepích, ani jsem ho neškrt, vyloženě jsem to prosek, takže těžko říct, co bylo špatně, ale se prostě občas stává, no. Teď vám ukážu, jak jsem to tam udělal. Jeden prut jsem změnil, nejdřív jsem měl vlastně oba dva daný na trhačky u protějšího břehu s tím, že aby ty dva pruty nebyly stejný, tak jsem ten jeden vlastně posunul na trochu jiný místo dál po proudu s tím, že jsem ho dal na podvodák do takové díry, takže mám jeden na jeden z té hloubky všude do 2 metrů. Je to teplý jako prase, má to asi 25,5 stupně ta voda, pořád se jenom koupu. Nedá se tady prakticky nic jiného dělat, nedá se to skoro vydržet, takže přes ten den jsem pořád ve vodě a uvidíme, co to bude dělat v noci. První z těch nástrah mám vlastně přímo naproti normálně vyvěšenou, jenom s 10-gramovým olůvkem, 2 jednoháčkama, pod takovou kamennou regulací, je tam asi 1,80 m. Dodaný asi v metru vody, ona ta ryba s tím malým olůvkem má docela prostor se tam hejbat. Je to taky místo, odkud mi vlastně přišel ten první záběr, tak tenhle prut jsem neměnil. I když to místo není zase tak nějak extra zajímavý, tak jsem to tam dával hlavně z toho důvodu, že je to místo, ze kterého jsem schopný tu rybu vyndat. Takže jeden prut mám takhle plně jednoduše a druhý prut mám vyvezený asi 80 metrů po proudu v takový díře na podvodák. Mám to vlastně vyvázený vzduchem, povolený ještě k té koncové montáži, kvůli vlastně tomu, aby ta šňůra v těch posledních 10 metrech byla volná. Uvidíme, co se bude dít večer, takhle přes den to tady bývá mrtvý, vedro napadnutí, nedá se nic moc dělat. Ještě vám to ukážu v detailech, jak to tam mám a pak si půjdu chvilku odpočnout. Takže takhle vypadá vlastně místo, na který jsem dal ten podvodák. Tady takovýhle strom, o který se to dá vyvázat. Mám tam takovou kačenku, tak abych tu vlastně šňůru mohl mít povalenou od té kačenky dolů. Od té kačenky, co to je vyvázený k prutu, tak to mám doplý normálně. Hloubka je tady kolem 2 metrů. Jediný co, tak tady je nějaký bordel, ještě je vlastně hnedka, jak je ten strom ulomený, takže to mám daný až zatím. Mám to napevno, budu muset pro tu rybu dojet. Doufám, že když se tam přilepí, vůbec ji nebudu sekat, nebudu jí zdolávat nic a doufám, že tady na mě počká. To je zajímavý místo, takováhle podemletá jáma. Vidíme, co se tady bude dít. Rozhodně asi nejvíce jako horký místo, který tady široko daleko je, jediný co je blbý, tak že je tady prostě strom, přes který tu rybu nepřetáhnu, takže opravdu musím počkat, až se tady nalepí o ten pevný kamen a doufat, že na mě v té díře počká a nezajedeme nikam pod to, no. To tak bohužel tady je. Víc s tím dělat nemůžu. To lepší, než chytat na špatných místech. Máš ty dobrý? Co dávaj? Zdravé recepty. Taky po dešti. jako stejně. Doufám, že se na to nekoukají nějaký malý děti. No, jsem docela rád, že nás to celkem minula ta bouřka. Předpověď byla dost špatná. Maminky se o nás bály. A naštěstí to dobře dopadlo. Začíná líst zase sluníčko. Uvidíme, co se bude dít v noci. Po 48 hodinách bez ryby přesun. Nový místo, bohužel
Pokus tady úplně nevyšel, že jsem tady nikdy nechytal, ukázalo se, že těch ryb tady asi opravdu moc není. Takže přesun na druhý místo, který jsem taky nechytal, ale chci ho vyzkoušet. A poslední noc před sebou, uvidím, co se tam bude dít, jestli to bude v něčem jiný. Kdybych to věděl, tak si vůbec teďka nehodám nějakýho rybáře a v prvním týdnu to zaříznu a ne teď takový vůbec věci furt provozovat. Spocená, smradlavá a úplně tu hezky. Tak je tady poslední večer před náma. Už asi není úplně v čem závodit nebo co ztratit, protože první dvě noci rybu nepřinesl. Měl jsem jeden záběr, který jsem bohužel neproměnil. Třetí noc teďko, doufám, že aspoň něco chytnem. Přesunuli jsme se na nový místo, kterýmu hodně věřím. Zatím jsem ho teda neskoušel, ale respektive dřív, co jsem tady jezdil, jak jsem vždycky jenom projel, nikdy jsem tady nechytal, ale to místo je perfektní. Potom, co jsem si ho teďko projel, tak je to vlastně asi 2,5metrová díra u protějšího břehu, kde na začátku je vlastně strom. To vymletá jáma za tím stromem je dlouhá asi 20-30 metrů, je tam taková veliká těšina, je to krásné místo. Uvidíme, co se tady bude v noci dít, no doufám, že to bude trochu jiný než tam, co jsme byli předtím. Protože tam evidentně prostě ty ryby nebyly, nebo jich tam bylo málo, i podle toho projevu v noci to vypadalo, že tam opravdu nic není, nebo respektive ne nic, kvůli čemu by stálo za to tam zůstávat. Řeka je to krásná, vždycky byla, ale bohužel v té době, ve které teď jsme, tak pořád se ty ryby odnášejí a prostě na té vodě je to strašně znát. Ta situace, která tady musela být třeba před 15 rokama, kterou my jsme samozřejmě neměli možnost prostě chytat a zažít, tak znám z povídání, že opravdu tady těch ryb bylo mraky, ale jenom od té doby vlastně, co sem jezdím já, to nějakých 5-6 let, co tuhle tu řeku znám, tak těch ryb prostě strašně ubylo, strašně moc. Myslím si, že nebejt třeba výpravy, nebo těch prvních výprav, které jsme sem s klukama podnikali, tak by vůbec jako nestálo za to sem teďko jezdit, protože sice je tady krásně, je tady klid, ale bohužel prostě ty ryby z těch markantních míst jsou normálně vychytaný, prostě když je tady díra 20 metrů dlouhá, těch ryb tam samozřejmě je pár nebo není bezedná, každá ryba, která se tam odsaď odnese, tak prostě bohužel chybí. Podle toho to taky takhle vypadá, no. Nebavíme se tady o nějakých trofejních rybách, ta tady vždycky byla jako takový bonus, ale bavíme se tady o tom, že šlo udělat třeba 3 záběry za večer. Chytali se ryby metr, metr 20 do 140 úplně běžně. A teď to vypadá tak, že už tady 3 dny naháním jakýkoliv záběr a pokud třeba vím o rybě, tak je to jedna velká ryba, která třeba se drží toho svého místa, který je špatně přístupný. A z nějakého důvodu se tam udržela, ale obecně těch ryb v té řece hrozně ubývá. S tím nic neudělám, musí s tím začít lidi tady dělat něco, ty, který sem jezdí, ty, který tady bydlej, ty, který tady by odnášejí. Doufám, že kdo ví, kam jezdím, spousta lidí ví vlastně, kterým směrem se, nebo o kterou řeku se jedná, kterým směrem se často vydávám, tak doufám, že ty lidi, kteří na to koukají a třeba sem chodí chytat, takže si z toho něco trošku vemou k srdci, protože opravdu ten rozdíl je hrozně, hrozně, hrozně velký. Je za těch pár let, co sem jezdím já. Těžko říct, co se tady muselo dít před těma 15-20 rokama, když opravdu ta řeka těch ryb byla plná. Asi to bylo zajímavý. Už se teďko nikdy nedovíme, no. Snad se to dá nějak taky dohromady. Potenciál to pořád má, ale dokud prostě se budou najíždět lidi a tyhle ty místa, na kterých se ty ryby opravdu slukujou, ještě teď, jak je málo vody, tak jsou natlačený prostě v těch jámách a pokud je budou takhle vybíjet, tak už to potom bude o náhodách a o pár posledních rybách, k čemu to na mnoha vodách už u nás spěje. My držte palce, uvidíme, co bude poslední noc, co se bude dít a snad uvidíme nějakou rybu a budu tohle video moc taky zveřejnit. Tohle je odměna za 3 noci, které jsme tady strávili. Naštěstí se přesun na poslední noc vyplatil. Podařila se takováhle pěkná ryba, má necelých 150. Z této malé řeky, krásný, je to už super, super sumec. Není jich tady moc, jak jsem říkal předtím. Jsem rád i za něj a můžeme pokračovat dál.